Zdar. Plasty Mladeč vyrábějí takovýhle filament, je to PLAčko, takhle to mají označené, Glow in the Dark. Prostě PLAčko svítící ve tmě. Vidíte, už mi dojde a při té příležitosti jsem si říkal, tak musím si objednat nový a při té příležitosti jsem si řekl, že no, ukážu, že to třeba někomu to info přijde vhod. Proč? Nejenom, že krásně jako svítí ve tmě, už jsem ho tady v několika videích ukazoval, ale výborně se hodí, a to ne každý jinak dobrý filament, se hodí na tisk drobných detailů. Tohle je trysko 0,2. Tady vidíte můj prst pro měřítko. Tohle ne každý jinak dobrý filament zvládne. Jo, tenhle filament je na to excelentní, na tyhle detaily. Takže já ho používám, když tisknu trysko 0,2, tak ho rád používám, protože to z něho prakticky vždy dopadne dobře. Jo. Tohle je vysoké, ten znak, to je znak Star Trek, je vysoký 15 mm. To jsou ty tisky, kde to tady lidi u mě pak vidí, říkají, hele, to je z rezinovky, nebo co to je. Tiskl jsem z toho třeba tady ty Eiffelovky, co tu občas ukazuju. Jo. To je taky tento filament. Skutečně natisk drobných předmětů, on je už, když na něho sáhnete, tak on prostě je trošku jiný, je takový drsnější. Není to klasické peláčko, zkrátka je to peláčko, je tam nějaká přísada, která způsobuje tu svítivost ve tmě, ale mimo jiné způsobuje to, že se naprosto excelentně se s ním tisknou detailní věci malýma tryskama. 0,1, 0,1 ne, 0,1 ucpe, jo? Ale 0,2 bez problémů. Jo. Takže já jsem ho pořídil, víte, jak je to někdy. Někdo chce vynalézt něco a ono to třeba i funguje, ale přitom se zjistí, že třeba lék na krevní tlak, že jo, a pak z toho byla ta známá modrá pilulka na něco úplně jiného. Jo. Takže tenhle filament taky, koupil jsem ho, protože hezky svítí a mimochodem jsem zjistil, že krásně tiskne tady. A to je všechno, jenom tohle jsem vám chtěl ukázat, jo? Čili Plasty Mladeč, Glow in the Dark PLAčko. Je fakt, že tuhle cívku mám už 3 roky. Doufám, že se ještě vyrábí v téhle podobě. V téhle receptuře. Jdu se podívat. Takže to je všechno. Díky, mějte se, byste chtěli 3D tiskárnu, nejenom bambulapku. Kontakty máte pod videem. Čau.